Ahoj, já se jmenuji Robert Kaleta a jsem tady, abych vám řekl něco o nových lyžích značky Movement. Nových, myslím tím lyže na sezonu 2007-2008. Nejčastěji jezdím na freeridových lyžích Goliáších. Oni movementáci měli loni hlavně tyhle, což jsou dlouhé, velice tuhé a s dlouhým rádiusem lyže, které jsou vynikající na rychlou jízdu v rozbitém terénu a pro zdatné lyžaře. Ale na příští sezónu rozšířili svou modelovou řadu o Goliáše, které jsou malinko méně nebo malinko více kromě, jsou o něco měkčí a kratší, mají mírně zahnutou patku, takže budou pro spousta lidí daleko příjemnější než ty dlouhé, tvrdé Goliáše, které jsou pro opravdu výkonnostní lyžaře. Já si myslím, že já na nich taky budu jezdit možná i častěji než na těchto pořádných lyžích, protože ne vždycky jezdím na závodech a rád si jen tak svezu a tohle to budou ty pravé lyže na svezení. Jo. Jsou široké, pěkně, nejsou moc tuhé, mají trošku tu papku zvedlou, bude na nich skákat blbosti ze skal, takže jako dobrá lyže. Rozhodně velice široké použití. Absolutní novinkou lyží značky Movement jsou bagy. Movement bagy jsou lyže, které vlastně do dneška v movementáckých lyžích chyběly. Jde o velice široké backcountry freestyle lyže. Ideální délka 180 cm umožňuje jak switch landingy, tak triky ve vzduchu. A v podstatě tahle lyže je srovnatelná s dřívějšími gladiátory, které byly vydávány za backcountry freestylové lyže, nicméně jejich šířka rozhodně neumožňovalo nějaké surfování v prašenu. Tyhle ty lyže jsou širší, široké použití. Podle mě každý mladý kluk, který neví, jestli tam nebo tam, by měl jít do těchto. Já do nich půjdu. Přestože to jsou freestylové lyže, tak se na nich dá krásně projet i jakoby poctivou jízdou. Nemusí člověk mít pocit, že mu to pod nohama jak plave, nedrží nebo něco, protože to jsou prostě movementy. Gladiátorek je lyže, kterou bych si vybral, pakliže se rád svezu na sjezdovce. Trávím poměrně hodně času v parku, nicméně čas od času jezdím freeridy a skáču backcountry skoky, ale netrvám tolik na tom, abych při půlmetrovém prašenu surfoval. Lyže Kamasutra vyrábí se ve dvou dílkách 176 a 166. Já vlastně jezdím na 176. Jsou to lyže spíš jakoby do backcountry než do snowparku, ale vlastně dá se s nimi jezdit všude. Jsou sice těžší ve vzduchu, ale to se jako myslím, že tolik neprojeví na velkých skocích. Jsou pružní, to zaručuje vlastně to, že se s nimi jezdí dobře, že vlastně na dopadech se chovají dobře. No, vlastně hodí se do prašanu na backcountry. Hlavně asi nejvíc že se dá využít v backcountry, protože vlastně ty dopady do prašanu to lyže prostě pobere. Než vlastně ty joysticky jsou užší, takže se hodí spíš do parku, tady ty lyže taková univerzálnější, no, než ty joysticky. Dá se s nimi jezdit docela dobře freeride taky, tady se chová jako hůř než ty joysticky, protože je širší a špatně koordinovatelná. Teď vlastně začali vyrábět v novém designu než minulý rok. Je tady vlastně ženská hata, skvělý se tady takhle trochu. Vlastně tady mají design jakoby z krokodýlí kůže, to znamená, že se na nich nedrží sníh, když jezdíte, je třeba sníh nějaký lepivej, takže to nemáte nabalený tady. Je na nich vázání Movement Look, je to 14. Myslím si, že tohle vázání je super nejlepší z vázání, který se dá vyrábět. Chtěl bych vám popovídat o těchto nových lyžích. Jmenují se Movement Joystick.
odměnění sezóny mají nový design, který je teďka velmi extravagantní. Tím až ale není všechno důležité. Chtěl jsem vám říct o tom, jaký jsou dobrý a jaký jsou mají zlepšení. Oproti Loňsku mají nový plast ve středu lyže kvůli čepování, aby vydrželi více a více tlumili. Musím sám říct, že to je velmi dobře a velmi se mi to vyhovovalo. A i do parku jsou to samozřejmě jenom freestyleové lyže. Do freeride by to asi šlo, ale nebylo by to úplně ono. A na freestyle naskoky jsou výborný tím, že jsou velmi lehké ve vzduchu, takže si najdete pro různé grepy či jiné rotace. Pro novou sezónu má Movement smlouvu s Lukem, tím pádem budou výborné vázání. Chtěl bych se zmínit také o této zadní části lyže, opatce, která je od minulého sezony velmi stvrděná, tímž když jedete pozadu, že se vám neklepe a míří přímo na skok, tím máte lepší odrazové možnosti. A celá ta lyže je výborná, už jsem absolvoval různé výjezdy a tripy a poznal jsem, že ta lyže je velmi výborná a se dělá mi velmi dobře. No nic, nevím, jestli to postřehli, ale během několika let už Movement nejsou jenom lyže, ale už mají docela vymazlený, sladěný modely helem. Někdo říká Philip, já říkám helmy. No a místo helem ještě potom hadry. Třeba kdyby dělali XXL, tak vymazlené triko a to už nechám na vás.